Takže cable crossover tentokrát na klíčku hrudníku a vlastně hrudního koše. Předtím jsme dělali pohyb dolů na stehna, teď děláte o krok víc napřed, abyste měli kladky víc za sebou, zase jednu nohu kvůli stability dáte dopředu a pohyb tentokrát vychází zrazenýma rukama do úrovně hrudníku. Tady v této horní pozici už nejsou pinace a lopatky jsou maximálně staženy, hrudník jde nahoru. Tempo se řeší maximálně, technika se řeší maximálně. Pohyb vychází, že jdeme, snažte se tlačit lokty k sobě. A zapnout hrudník. Nechoďte až k sobě úplně, končete na úroveň linie ruky a ramen. Tady vidíte, že mi jdou kladky hodně z vysoka. To je pro tu pozici neoptimální a chtělo by to, aby jsme mohli mít kladky nižší pozici, to znamená mezi rameny a hlavou. Aby jsme z této pozice dokázali vyvíjet maximální stretch a nemuseli jsme ruku dávat nahoru, maximální stretch na prsní svaly a přicházeli jsme takhle. Takže taky cable crossover na 5 zvedle.